Tak pánové nám opouštějí startovní rampu a na jejich místo právě teď přijede protože po pouhých 34 trestných bodů nazbírali Pavel Sklenář s Jakubem Hansem a jejich medaile dovezla na druhou příčku absolutně. Tak to zasloužíme tu gratulaci. A Kováry, Šaláně, to všechno si tato posádka zaslouží, ale Pavle, tak návrat do závodního vozu, jak to bylo? To bylo to perfektní, jsem tu po 33 letech. Jezdili jsme s Trabantem, s Brákou, ještě jsme spali na nádraží ve stanu. No a dneska, když vám řeknu, že v úterý jsem ještě neměl spolujezdce, a tímto bych chtěl spolujezdci poděkovat za perfektní odvedenou práci, takže to dopadlo dobře. Startovní číslo 116 a stříbrní Pavel Sklenář s Jakubem Kunclem, kteří nafasovali na trati všech rychlostních zkoušek pouhých 34 trestných bodů. A před námi už je posádka, která se umístila se svým krásným golfem na příčce 6. Těch trestných bodů nazbírali celkem 115 a je to František Kmelík s Martinem Kmelíkem. Celkově tedy 6. místo.